Zdravičko, dámy a pánové, společně s Paulím jsme vykradli banku a to znamená, že jsme neskutečně bohatí. A právě proto každou chvilkou vyrážíme si náš lup vyzvednout, těžce vydřený lup. Samozřejmě ještě musím jistým způsobem pozdravit Sáru, protože to nemůžeme jen tak odejít. Tak, Sáro, co teď jste? Jo. Paulí bude strachy bez sebe, jestli budeš otálet. No, je správná volba. Předpokládám, že nejspíš bude velice strachy bez sebe, takže raději ho nebudeme strápit tím, že bude mít u sebe zbytečně dost peněz. Takže celkem pěkný výběr auta, jen co je pravda, jako hodně pěkné autíčko, Tome si vybral v tuhle chvíli. Takže jdeme si vyzvednout náš lup, jelikož on bydlí na druhé straně města, tak to jistým způsobem přeskočím. Ale to auto vypadá dobře, jaká pěkná tyrkysová barva. Nejju. Tak, Paulí, tohleto by měl být tvůj byt někde v tohletom otřesném paneláku. Ty krás, to je hruda, no, spíš taková bytovka, taková menší. Jaký kravál? Ten chlap nad náma dělal strašný bordel. Je, on oslavoval, no mě je to jasný, musel oslavovat, proč by jinak co to dělali, máme prachy, jak oslava si vždycky zaslouží. Pauli? Tak jdeme. Zbraň. Tak neoslavoval. Bohužel. Pauli? Same? To jsem já. Tom. Kde je Paulí? Paulí je mrtvý. Dívám se na ně, leží tu na chodbě. Dvě díry v hlavě. Pane bože, já chtěl jsem ho varovat. Před čím? Kriste, pane, dlužím vám svůj život dokonce třikrát. Varovat před čím, Same? Před Salierim. Dozvěděl se o té vaší vance. Jsi v průseru, Tome, musíš zmizet. Dobře. Ale potřebuji nějaký prachy, abych mohl s holkama vypadnout. Seženeš je? Jasně, pro tebe cokoliv. Mám přijít k Paulímu? Ne, tady zůstat nemůžu. Sejdeme se v městské galerii. Jo, dobře. A drž se při zemi, Tome. Tak zatím. A díky, Same. Já svý dluhy vždycky platím, Tome. To přece víš. Pauli. Musím jít. Je mi líto. Je mi to líto, a to bych taky mohl klidně říct, protože Paulí ten byl opravdu dobrý chlap, jen co je pravda. Jedna z těch velice pozitivních právě postav, který tady v té hře. Tohle se mi nelíbí. A mi se taky nelíbí. Krucinál Salieri? Fakt? No tak jo, no, tak jak se zdá, tak Salieri se domákl nějakým způsobem, fakt netuším jak, ale domákl se, že jsme udělali banku a teď musíme zdrhat, co možná nejrychleji, takže Tommy, doufám, že hezky přimáčkneš pedál, protože to musíme se odsud dostat co možná nejrychleji. A hlavně zkrasit nějaký prachy, které měl u sebe právě Paulí, ale teď je nemá u sebe, protože to jste viděli určitě v kascéně, tak on to tady Tommy kompletně celý obyt prohledal a žádný dolar, absolutně vůbec žádná koruna tam nebyla. Vůbec, absolutně vůbec nic. Ježišmarja!
Já to zase přepísknu, tady ty čáry máry, jak jo, já to radši přeskočím, to bylo asi lepší. No ale tohle to je jedna z těch hodně srdcervoucích kasen, tohle to jen co je pravda, krucina. A se samým se máme právě ještě potkat v Národním galerii, no v galerii se máme s ním, v městské galerii se máme právě potkat. Taková pěkná katedrála, no, to mi trošku připomíná něco na styl Dark Souls. No, vždycky v každé katedrále, to je po každé, prostě boss fight. To je strašně zvláštní, uvidíme, třeba to boss fight nebude. Ani se nehni, Tome. Do prdele. Ahoj, Tome. Same? Co to má znamenat? S Paulím mi to děláte těžký. To vím, Same. A mrzí mě to, ale potřebuju zmizet z města. Pomůžeš mi nebo ne? A už to děláš zase. Nutíš mě volit mezi přáteli a rodinou. Tady máš, co zhledal u Paulího. Svůj podíl. Víc, než si zasloužíš. Same. Ty jsi ho zabil. Ty jsi zabil Paulího. Ne. Paulí se zabil sám. Vypadá, že tě to vzalo. Mám prostě dobrou náladu. S Donem si teď skvěle rozumíme. Stoupám nahoru. A právě jsem našel velký pytel peněz. Don ví o Frankovi, Tome. I o té kurvě. Kurvě? Myslíš tu svoji holku? To ty si nechal žít. Je mi líto, Tome. Ale náš biznis má jasný pravidla. Ale je to škoda. Don Salieri tě měl vážně rád. Na tvým pohřbu si oba pobrečíme. Připadáš si teď bůhví jak loajální. Ale tak to není. Máš jenom strach. Možná. Ale kdyby ses čas od času ohlídnul přes rameno, mohl si žít ještě krapet díl. S Bohem. Ať moc netrpí, hoši. Je to kámoš. Krucina, Same, tohle to ne. Zrovna kámoše, jako fakt? Tohle to jasně, volba mezi rodinou a kámošema, to není nic dobrýho. Dobrý, ten parchant, ale dobrý, teď už to lepší. Yeah. Tak jo, Same, já si za tebou přímo dojdu. A je mi jedno, jak dlouho to bude trvat. Jo, tak tohle to bude jiná. Tak pojďte, já vás sundám všechny a je mi jedno, kolik vás tu bude. Ježišmarja. Ty se mi teď nedaří. Dobrý, to je v prdeli. Kolik jich tady vlastně bude? Ono jich tady má být sakra hodně podle toho, co si pamatuju. Hodně až příliš. Kolik tady? Máte nějakou speciální zbraň? Máme 1911. To by mělo stačit zatím. Ale ty životy budou problematický. A to je sakra divný. Co je? To je textura? LOL? To je dobrý. Počkej, co to je? To je jaký průstřel do minulosti. To je vesmír, ty kráso. Tak jo, kašlu na ten vesmír, prostě totálka, nějaká textura, lol. Same. Ty hovado. Dobrý, jeden parchant mrtvej, kolik jich tady ještě máš? Vypadá to, že jich tady bude sakra hodně. Kam si myslíš, že zedráte? Takováhle přesilovka, myslíš si, Same, že přežiješ tu záležitost? Máme tě zabít. Tentokrát. Už já absolutně nebudu kompromisní, ty seš? A někdo má Thompsona, někdo má velice zajímavého Thompsonka.
věci, běžte! Uch, kretén, tohle to byl dobrý headshot, kurně, tohle to byl hodně šťavnatý. Ježišmarja, Tommy Gunn proti 1511? Já si nechám tohle zbraň, jelikož je mocnější Tommy Gunn. Udělal bys to samý. Jak si myslí? Žádné pravidla neexistujou a to je prostý fakt, ty hovado. Ty ho, tohle je dobrý. A ukáž hlavu, ty hovado. Žádný Tommy Gunn proti mně není absolutně obstojný. Kde seš? Já mám totiž jenom zbraň. Ježišmarja, on tady je sakra hodně, ale nemůžu střílet takhle. Ježišmarja, ty hovado, drž to obu. Už jenom 13 nábojů, a to lepší než nic. Furt dokážu žít, ale letka lepší náboje, letka je lepší. Ani Thompsona absolutně nepotřebuju, k čemu by Thompson je. Stenak Teles to je spíš, že je lorově podložený, je na pouze pistolka. Jak jako nažrat olova? Myslíte si, že já se nažeru olova? Vy hovada, čekej, tady je mrtvolka, kde jsou další. Ještě vzadu je jeden, ještě jeden. Kreješ se? Jo, takhle, vy mě chcete upálit. Jak jakože nabíjíš, ty kreténe, Jo, plameny, až na to, že vůbec, ty kretén. On si podpálil maj sám. Tak, co ty tady dole děláš, Petr Parchant je jeden. Už tu další nejsou. Schováváte se velice přísně. Já, tohoto je zimový. Tak, headshot, pojď ještě, vylez. A kurva, žádný plameny, podpal se. Jo, ty budu zničit tu sochu, víš kolik stojí, to je pár milionů. To je zmetek jeden. Samé? Ty hovado. Bych chtěl přebít to a jedeme. Z krytu do krytu, tudy má, už to nedáš. A smír se s tím, co tě čeká, ušetříš mi čas. Myslíš, ježišmarja, kreten? Dobrý. Kolik vás tam ještě je? Seš už jen sám? Už mám polovinu životu, to je nic moc, ale uvidíme, zda to přežiju vůbec. Kreteni. Dobrý, kurva. Skoro. Tři mrtvolky, to je dobrý, to se mi líbí. Co jste měl u sebe? Lupara, no jen mi dej. S tím se jmeme sama. Ale počkej, tak přijdu o tu pistol, to v žádném případě nechci. Budu muset si hold nějakým způsobem nechat to, tu poloautomatickou zbraň. Přesně tak, jdi do hajzlu samé. Za Paulího. No, já ti dám samé, žádným způsobem mě to nepřesvědčí. Začíná se to vyostřovat, hoši, sejměte ho. Ohohoho, je to se teda píš, že se to vyostřuje. Ty mi tu nezdrhneš, v žádném případě nemáš možnosti, absolutně vůbec. Kam si myslíš, že zdráš? A, nikdo tu není? A se mi líbí. Tak to vykopněte. Ježišmarja. Kurva drát, ježišmarja, ty životy. To je hovado. Tak, ono to chce životy. Dobrý, len tak. Rychle, zakryt. Tak, je čot pěkný. Kolik jich tu ještě bude? Mělo by jich tu být celkem dost ještě. Sice mu už docházejí lidi. Co to je? Granáty? Do prdele, trochu se mi to seklo, jenom lehce, ale všechno je v pořádku. Tak jo, kamarádi, ježišmarja, vás tady zase je. Žádný oheň, si krten se zapálí sám, to jsou dementi. Vždycky jsou to dementi. Kolik vás tam ještě na druhé straně je? Strašně hodně. Kámo. Jaká ostuda? V žádném případě žádná ostuda. To vy jste ostudy, takhle rychle padáte. A všechny pistolkou, jojo, pistolka nade vše. Dobrý, mrtvolná je mrtvolka, ještě dalších parchantů tady bude spoustu, tak jdeme. Samé, seš tu? Já je tady sám. Šťastná trefa, Tome. Ale na fetu je dobrý, že ti dokáže zaplatit spoustu chlapů. Cejměte ho, hoši! Tak fet, Tome, fet, jo, samé. Mně je to naprosto jasný, z čeho asi tak platíš ty chlapy, ty parchante. Ale za Paulího a Salieriho taky rozsekáme, to je jasný. Kámoše, máte? Kolik jich ještě máte? Jak říkal už Tom, už jistým způsobem mu docházejí chlapy. Dochází vám chlapy? No jo, nejspíš jo. Dva náboje. To je zmetek. Ježišmarja, to bylo jen tak. Ještě někdo?
Vypadá to, že tady nám trošku krvácí, sam už má trošku více rozsekáno. Tudy ma nešel, že tu šel hezky doleva. Ale pěkně to tady celkem docela dobře postříkal. Jo, to je jeho věc, já mám jenom pěkných 9 nábojů. Nevím, jestli to bude stačit, možná bych si měl vzít ještě nějakou jednu pořádného Thompsona. Máš na sebe, nemáš náhodou u sebe Toma? Ten asi nemá. A tady je to Miki, jen mi ho dej. Jen kdyby náhodou jsem neměl dostatek nábojů. Kovelech 34 nábojů by snad mělo stačit. Tak jo. Ale uvidíme, zdali vy nám vyjde ta zbraň. Tak jdeme. Už tě tenhle život nebaví, Tome, já vím. Už to v tobě roste roky. Ale teď už existuje jediná cesta ven. A já jsem ten, kdo tě na ní pošle. Abych tě tam neposlal já, protože to je oboustranný. Já same, to mi dělá špatně. Salieri si tě vždycky najde. Tentokrát tě nikdo k doktorovi neodtáhne, Sale. Tentokrát ne. Teď mě zabiješ, a co Don? Ten po tobě nikdy nepřestane jít. Když mě necháš naživu, řeknu Salierimu, že jsi mrtvej. Můžeš zmizet. Stejně jako Frank. Byl bys chytřejší a zůstal zašitej. Ne? Co se mu stalo? Zašíval se v Evropě. Ale byl blbej. A začal sázet na psí dostihy. A viděl ho přitom přítel rodiny. Takže Salieri za ním poslal lidi. A jeho rodina? Alebože. Nedokážeš to, co? To ten hlásek, co máš věčně v hlavě. Možná zní jako tvoje očička. Nebo Sára. Co ti říká, že to nesmíš zmáčknout? A ty pak nevíš, co s tím. Po každý, co odevřeš hubu, je to jasnější. Ale že jsme se nasmáli, co? Vzpomínáš, jak jsme... Já, ty a Pauli. Chápu vaši situaci, Tome, a rád bych vaší rodině pomohl. Ale pokud nebudete chtít svědčit u soudu, nic s tím nezmůžu. Tomu snad rozumíte. Budete sedět na té lavici a dívat se na Salieriho, Ralfa, Vinnyho, možná i Sáři na tátu. Tak nevím, jestli na tohle máte žaludek. Udělám, co bude třeba. Ale mojí rodině musíte zajistit novou identitu a dostat ji co nejdál odsud. No tak to moment, od toho našeho tlachání k novému životu pro Sáru a dcerku je hodně dlouhá cesta. V tom případě tu mrhám vaším časem. I svým. Potřebuju z města. Hele, Tome. Já mám taky rodinu. Ženu a 4 kluky. Všechny těsně po sobě? Jo. Takže rozumím, čím si procházíte. Neustálej děsivý strach, jestli někdo z nich odejde dřív než vy. Ale tohle bude největší případ, jaký kdy tohle město zažilo.
Může se to táhnout roky a nevím, zda vás tak dlouho dokážu ochránit. S tím, jak to tam u nás vypadá. Všichni musí něco jíst, ne? I zasraný policajti. Jen si být upřímný. Několika lidem u nás můžu věřit, ale moc jich není. Jestli si mám vybrat mezi sebou a váma, tak ze svojí ženy vdovu dělat nechci. A držet při životě vás nevidím jako morální povinnost. Ale zkusím to. Vím, že se mi snažíte nakukat, že tady vůbec o nic nejde. No ale teď mluvíme o celý vaší kariéře. Ať už já skončím jakkoliv, živej nebo mrtvej. Vy budete ten, co rozlousknul Morella a sundal Dona. Salieri bude váš odkaz. Nemyslete, že mě znáte, Tome. Salieri patří za mříže. Já vám pomůžu, pokud vy pomůžete mně dostat ho tam. To je celý. Tak to bude muset stačit. Kdysi dávno, v úplně jiném životě, mi někdo řekl, že rodina je pro člověka jako Achillova pata. Jeho největší slabina. A možná měl pravdu. Protože všechno dobrý je špatný. Co jsem kdy udělal, jsem dělal pro svou rodinu. Otočil jsem se zády k lidem, který jsem považoval za přátelé. Dodržel spoustu nelehkých slibů. 8 let strávil na prostý samotě. Snažil se najít sama sebe, abych se vrátil domů. Jako lepší manžel, jako lepší otec, lepší člověk. Ale teď, když jsem o kus starší a jen krapet moudřejší, už chápu, že rodina je naší největší slabinou, ale zároveň největší silou. Ráno nás tlačí ven z postele. Nutí nás honit se za sny, i když je nikdy nedokážeme dohonit. A nedovolí nám padnout, i když jsme příliš vyčerpaní udělat další krok. Pan Angelo. Ano. Pozdravuje vás pan Salieri. Tommy! To je dobrý. Teď už jsi v bezpečí. Všichni jste v bezpečí. Pamatujte, že peníze, práce i nejlepší kámoši přijdou a zase odejdou. Ale rodina. Rodina je věčná. Absolutně nejsilnější konec, který jsem kdy snad v životě viděl. Ty kráso. Myšlenka, všechno naprosto na špici, nejvíc. Krucitosto, tohle je konec, tomuhle se říká správný konec. Ne jako ty konce, které bývají teď. Ty kráso, tak tohle to byla ra. Podle mě
podle mě právě každého Čecha prostě povinnost, aby si zahrál Mafii. To je, sice se jedná o ten remake, ale všecko je tam přesně tak, jak má být. Podle mě je naprosto dokonalý. To je společně s tou dvojkou, ta první jedinka. Ta jedinčka má prostě své osobní kouzlo, má to prostě tu mafiánskou záležitost přímo v sobě už vžitou. Dvojka to tam má taky, ale to samý skoro, ale právě ta starý jednička je právě tím specifická ještě víc. Ten život tam je prostě cítit na každém kroku. A neskutečně si to užívám, pokaždé, když to hraju. Fakt, že jo. No nic, jak to vypadá, tak jsme už, jak jsme skončili tuto definitivní edici a já jsem za to rád, že jsem si tý opět mohl po nějaký době zase zahrát. Něco je pravda. Jak jo, no jak se zdá, tak to nějakým způsobem můžeme někdy pak samozřejmě, pokud bude odhlasovaná druhá část, pustit i do druhého dílu, což pro mě bude samozřejmě zase velice zajímavá záležitost, zase jistá nostalgie pro mě a jo, jedna z těch lepších věcí. Nicméně, to bude vše pro dnešní epizodu. V pravém horním rohu můžete nalézt odkaz na tlačítko playlist, kam postupně a pravidelně přidávám epizody. Mezitím, pokud se vám tato část líbila, nezapomeňte na like a komentář, jelikož velice potěší. A uvidíme se u příští série, která bude jistě následovat. Tak čus.